Vítejte u dnešního videa. V zaměstnání strávíme velkou část našeho života a proto bychom si měli zvolit takové, které nás pokud možno baví a naplňuje. Pokud ale potřebujete jen dočasný rychlý přivýdělek, máme pro vás 5 povolání, které vám to mohou zajistit. Jsou sice trochu neobvyklá a možná se i velmi těžko schánějí, ale za to výplata je opravdu královská. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo, čichač papírových ubrousků. Vonavé papírové ubrousky nebo kapesníky asi všichni dobře známe. Dají se koupit v každém supermarketu a mohou být napuštěny různými, většinou příjemnými vůněmi. Aby takovýto produkt mohl vzniknout a následně se dostat až k nám jakožto koncovým zákazníkům, je zapotřebí zaměstnat člověka, který vůni kapesníku důkladně otestuje. Takové povolání se tady nazývá čichač papírových ubrousků a náplň práce si už asi každý dokážeme představit. Z výroby dostanete vzorky vonavých papírových ubrousků a vy celý den jen čicháte, který z nich je pro vás nejpříjemnější. Případně ještě rozhodujete o intenzitě dané vůně. I když se to zdá jako poměrně bizarní zaměstnání, velmi těžko se schání. Abyste se na tuto pozici dostali, musíte mít obrovské štěstí a většinou je vyžadována i předchozí zkušenost. Údajně je pravděpodobnější, že získáte roli v hollywoodském filmu, než právě toto zaměstnání. Čichačů papírových ubrousků je tedy velmi málo a i když celý den jen očuchávají různé vůně, jejich plat se pohybuje kolem $1000 za týden, což je zhruba 100 000 korun českých za měsíc. Čtvrté místo, čekač v řadách. Nevíme, jestli zrovna název čekač v řadách je to správné pojmenování tohoto zaměstnání, nicméně lepší název nás nenapadl. V angličtině se toto povolání nazývá line sitter a v České republice jsme se s ním snad ještě nikdy nesetkali. O co tedy jde? Když navštěvujete například nějaké velmi známé památky, nebo všeobecně čekáte na něco, kde je obrovsky dlouhá řada lidí před vámi, můžete právě využít služeb čekače. Zaplatíte si tedy člověka, který v řadě čeká za vás. Dokonce ve Spojených státech existuje hned několik firem, které tyto služby nabízejí. Zní to jako velmi nudná práce, ale někteří lidé jsou za to ochotni zaplatit i velké peníze. Například jeden člověk dostal zaplaceno neuvěřitelných 35 000 korun za to, že pro svého klienta vystál řadu na nový iPhone. V průměru však za svoji práci dostávají čekači v řadách něco kolem 500 korun za vystání jedné řady. Stejně to tedy není tak málo, na to, že jen stojíte nebo sedíte a čekáte, až na vás přijde řada. Třetí místo, sběrač golfových míčků. Pokud hrajete, nebo jste někdy alespoň v televizi sledovali golf, možná vás napadla myšlenka, co se děje se všemi těmi ztracenými míčky. Hráči totiž někdy odpálí míček jinam, než původně chtěli, a ten tak letí mimo dané golfové hřiště, nebo třeba do jednoho z těchto jezírek. Pro tyto případy jsou na golfových hřištích zaměstnání sběrači golfových míčků a jejich úkol je jednoznačný. Najít a sebrat pokud možno co nejvíce ztracených míčků a přinést je zpět do klubu. Toto zaměstnání má takové pomyslné 3 úrovně obtížnosti. Golfové míčky můžete sbírat pomocí tohoto speciálního vozítka a celé dny tedy jen jezdíte po hřišti a stroj provede většinu práce za vás. Potom tady máme 2. úroveň, kdy už ale chodíte pěšky a pročesáváte nedostupnější místa, kam si vozítkem nedostanete. Jelikož na hřišti se může ještě stále hrát a vám tak hrozí zásah míčkem, můžete pro svoji ochranu používat takovýto oblek. Třetí a zároveň nejobtížnější úrovní je sbírání míčků z jezírek. Toto povolání může vykonávat pouze profesionální potápěč a musí k tomu mít náležité vybavení. Míčků v takovémto jezírku je opravdu požehnaně a abyste na hladinu vyzvedli plný pytel, vyžaduje to pořádnou sílu. Zároveň je toto povolání také velmi nebezpečné. Hlavně v oblastech s výskytem aligátorů, kde můžete ve vodě potkat i takové nezvané jedince. Golfové kluby si jsou náročnosti této práce vědomy a celkem pěkně za ní i platí. Výplata průměrného sběrače golfových míčků se pohybuje od 50 do 100 000 dolarů ročně, tedy něco kolem 1 až 2,5 milionu korun českých za rok.
Druhé místo, ochutnávač extrémních jídel. Pod pojmem ochutnávač jídla si představíme mnohdy něco ve smyslu, že celý den jen jíte a určujete, co je dobré a co ne. Ovšem ochutnávač extrémních jídel je povolání jen pro ty nejtvrdší z nás. Určitě znáte televizní seriály, jako je například Faktor strachu nebo různé reality show, kde jsou soutěžící nucení jíst věci, které by za normálních okolností nikdy nevzali do pusy. Máme tím na mysli například býčí oči, šváby, červy a další extrémní pochoutky. Ještě předtím, než se ale začnou seriálové epizody s jedením těchto odporných jídel natáčet, přicházejí na řadu naši ochutnávači, kteří je musí nejdříve otestovat na sobě. Jsou to vlastně takový pokusní králíci a na základě jejich reakcí se filmové štáby rozhodují, která jídla soutěžící mohou naservírovat a která radši ne. Toto povolání tedy může být i velmi nebezpečné. Ochutnávač extrémních jídel si ale může přijít až na $800 denně, což je nějakých 20 000 korun. Samozřejmě záleží na obtížnosti a míře nebezpečí daných pokrmů, ale i přesto je to poměrně dobře placené zaměstnání. Co myslíte? První místo, testovač postelí. Testovač postelí má jeden jediný úkol. Ležet a užívat si tak nově vyrobené postele nebo madrace. Například jistá Roisin Madigan si tímto způsobem vydělává 32 000 korun měsíčně a to se pouze jednou za měsíc vyspí v nějaké posteli. Roisin totiž pomáhá dělat průzkumy pro společnost Simon Horn, která se zabývá výrobou luxusních postelí pro různé prestižní hotely. Roisin spí v posteli od 10 hodin večer do 6 hodin ráno a následně napíše do poznámek její zkušenost s danou postelí. Na stejném způsobu pak funguje i podobné povolání, kterým je testovač nábytku. Novým nábytkem se vybaví testovací místnost a zaměstnanec zde pak tráví nějaký čas. Poté opět se píše své poznámky a vyhodnotí, jak na něj například působí barvy, tvar a materiál nábytku. Schválně nám napište dolů do komentářů, jaké povolání byste si vybrali. Děkujeme, že jste s námi byli až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. My se s vámi pro dnešek loučíme a vidíme se zase brzy u dalšího videa.